Včera jsem vám sliboval hodně oblačnosti a poměrně takové nízké teploty, něco nad nulou, tak do 5 stupňů Celsia, a to všechno platí. Občas se ta oblačnost protrhá, takže může vyskytnout na chvíli slunce, ale bude to fakt jenom na krátké chvíle, na krátké okamžiky, ale jinak bude převažovat spíš zataženo a budou teplotní inverze a bude hodně oblačnosti, hodně takové to šedivo, občas toho může sprchnout, občas toho může jenom mraholit. Co je ale důležitější, že teď v současné době se nad Asií, mezi evropským Ruskem a asijským Ruskem, tak se utváří velmi mohutná tlaková výše. Ona tam byla už dřív, ale pak zase zeslábla a teďka zase zesiluje. A bude se zvýrazňovat i nadále a zhruba tak za týden, v prvních prosincových dnech, tak by k nám měla, ona bude postupovat k západu, nebo bude se rozšiřovat a zvětšovat a bude zasahovat i více k západu. A ten její západní okraj by měl zasahovat až sem nad Českou republiku. Obvykle to tak bývá, když tahle ta tlaková výše mohutná se utvoří uprostřed zimy, prosinec, leden nebo únor ještě, tak nám přináší velmi mrazivé počasí. To okrajové proudění kolem této anticyklóny tak nám zanáší velmi studený arktický kontinentální vzduch. Ten ještě tentokrát nebude tak studený, proto možná se potom za ten týden v těch prvních prosincových dnech tak se začne, možná bude ubývat oblačnost, začne se obloha trošku protrhávat, to je ještě daleko na to, abych to spolehlivě potvrdil, ale bude k nám proudit ten trošku chladnější vzduch. Pokud se vyjasní, tak v noci potom by teploty mohly klesat třeba k minus 10 stupňům Celsia, i když to je asi tak trošku přehnaný extrém, jinak ty denní teploty budou třeba kolem 3 stupňů nad nulou, nebudou žádné mrazy. A co jsem dneska zaznamenal článek na novinkách, že příští týden přijde sníh do naší, tady do České republiky, tak to je nesmysl, žádný sníh k nám nepřijde. Sníh bude na horách, v těch nejvyšších polohách, ale ani tam to nebude žádná slava, protože budou inverzní podmínky a tam budou teploty, mnohdy tam budou vyšší teploty než v nížinách a i v těch nížinách budou teploty přes den dost nad nulou, 3, 4, 5, někdy 6 stupňů Celsia, což k udržení sněhu by nestačilo, nehledě na to, že žádný sníh padat nebude, těch srážek bude úplné minimum. Takže bohužel z hlediska nebo pro milovníky sněhu, tak to zatím vůbec nevypadá nějak optimisticky. Sníh v nejbližších, dejme tomu 7, 8, možná 10 dnech, bych vůbec nečekal.